chtěli rychle zbohatnout. Mluvím o něčem organizovaným, o něčem velkým. A únos pivního magnáta, už a jeho pivo, Freddy Heineken, byl skvělým nápadem. Jenže pak se dopustili obrovské chyby. Co teď budem dělat? Když teď Heinekena pustíš, chytí tě. A když ne, tak tam umře. Anthony Hopkins. Nemůžeš to vzdát. Já mám rodinu, mám děti. V krimi thrilleru jde o 35 melon. Podle skutečné události. Co jsi to k čertu proved? Únos Freddyho Heinekena. V pátek ve 20.15 na JOJ Cinema.